Tak se na to podívejte, tady mám zrovna prvního adepta, první takovouhle krásnou vrbu, ale koukám, že některé prouty už jsou na zemi, no abych předešel tomu, že ji tady ostříhám úplně zbytečně, takže pozbírám ty se země a zkusím na ní, jestli se ta vrba chytí, když jenom zapíchnu do země, jo. Tak jo, pozbíral jsem ze země takhle proutky, které už tam někdo takhle vlastně naštípal, nevím z jakého důvodu, jestli jenom ořezávali vrbu. Všimněte si, že konce těch prutů, jo, jsou už takové, nevím jak dlouho tam mohly být, jo, ale myslím si, že když je zkrátím o něco a zapíchnu do země, takže by se to mohlo chytit. Víte co, když už je to takovýhle pěkný vzrostlý strom, tak já ho zasadím celý. Jo, jenom zkrátím tady tu špici, píchnu to sem a budem sledovat, jestli taková vrba se dokáže uchytit začátkem února, ještě když byla prostě uštípnutá daleko dřív. Takže to máme první. No a jsem zvědavý. Tak a mám tady další dva kousky. Takhle na břehu. Každopádně tady u těch utržených už není co ztratit. A stejně by tam na zemi uschly, takže jdu dál. Jsem toho názoru, že takováto místa jsou úplně ta nejlepší pro takový růst vrby. Všimněte si, jakou by tady mohla udělat parádu, pěkně u potůčku, a jsem zvědavý, jestli se to chytne. Jelikož budou mít velkou šanci na uchycení tady v těch místech, tak jsem si dovolil zasadit rovnou takhle dvě menší. No a uvidíme, co bude dál.